Je tady pan Odvárka? Je. Dneska si dáme trošku vzdělávací zprávy, ne furt ty blbosti, ale blbosti je tady dost, tak vzdělávání. Podívejte, to je z výstavice v Barceloně moderních elektronických výrobků. To vždycky na to myslím, když říkají, jak zajistí ty pracovní místa. Oni pracovní místa budou brzy vypadat takhle pro ty lidi. Tohle je virtuální realita, to jsme na začátku, ale bude to pokračovat. Další. Tohle je, prosím vás, elektronická past na myši. Ta má výhodu v tom, že jakmile to tý myši zlomí vás, dostanete zprávu. Buď SMS-ku, nebo mailem. To je dobrý. Tohle taky. Tohle je do kontejneru velkého na odpad, ale šlo by to dát i doma do koše. Když je plnej, dostanete zprávu nebo SMS-ku. Teď jde o to, kdo tu zprávu dostane a kdo to vynese. Boty, výborný, to si napojíte na navigaci a podle navigace ona vám brní buď ta levá nebo pravá podle toho, kam máte zatočit. Tohle budou kupovat ženy svým manželům, ty boty, aby šli domů. A tohle je opravdu užitečný, bez legrace, to je hůl pro slepce, která samozřejmě může být daleko užitečnější než ta dosavadní jednoduchá, protože jim dá daleko víc těch signálů a přesnějších. Takže tohle je užitečný. A to je všechno.